když ho přelezkrytlo. A než všechny ty týdy, co tam jsou, ty vole. Všechno to vím. Když chci pokrast kralikárnu. Jo, čaje, voláš v mobilu nebo z budky? Co děláš v Kanadě? Už se nevrátíš. Co si piču? Čau. Já přišla udělat biznis. Chce někdo vyložit karty? Čaj, kdo chce vyložit karty? Počkej, jdu tam. Čaj, pojď sem se pasujte. Děkuju ti, teto. Čaj. Jaj, co nechceš? Ty jsi přinesla i stůl, trpasliku. Jaj, čaj, počkej, někdo to tady má. Co čumíš, malá svině? Takže kradou jenom černý. Podrž si ten jídelák, uděláme z toho stůl. Co chceš vědět? Daj mi to polož na kupu. Tuku. Kačapu. Co chceš vědět? Ty jestli budeš mi chlapa, na to se nemusím ptát karet, ty vole. Šaje, vyjde to už umřel. Počkej. Udělám 3 hromádky. 1, 2, pak je 3. Tak, čaje, zamíchej si to pundomá. Nemáš něco k piči, čaje, pojď sem, ty tady pre všechny zásobuješ, hajzle, pojď sem. A ty si tady sedí a míchej. Dělej se, že z ní dá. Já! Voda! Pičo jsi mi polila. Jak budu Dežovi vykládat, že jsem potom slepena. Michej. No, Michej. Malý pracky hodně Michaj. Pojď. Čaje, sejmi si. Víš co to je? Tak. Jaj, ty nač... Dej, počkej, ne? Jaj! Nedělej ti do mě! Bohatství, pičo, budeš bohatá! Budeš sice sama, ale budeš bohatá! Chlapa už nenajdeš nikdy v životě. Ne. Vsaď si sportku. A teď si pište 7, 26, 14, 33, 45, 25, 28. To si vsaď, kundo, se tam vyhraješ. Tak, ok, už do piči. Už do sebou. Ještě někdo? Kajla! Pojď si, sedni si. A teď, abych se to... Věděli, že to není podvod, tak já sama to z těch karet uhádnu. Jsi vdána? Máš svoje 2 děti v jednom domě. Jednu starší holku, druhou je už v piči. Jedna prodávala Lego. Starý je pěkný prasák a přetvařuje se, že není. Čum tady přetvářka, čo je? Naděje, furt dáváš naděje, že tě oprcá, furt nic. Společnost, no přišla si do společnosti s ním a čeká, že odejdeš s někým jiným. Charlie nejde jako prasety, hele, to fakt jako funguje. Si teď všichni budou myslet, že to je domluvený. Milenec, čaje. Máš milence? Dobře, jim to říct nemusíš, ne? Počkej. Jo, to jo. Tak jsou to jako to není dobrý. A když dáš 10 korun, řeknu, že to bude dobrý. To, máš 10 korun? Dej 10 korun. To vyměním, za 10 korun vyměním tu kartu.
počkej, já to za ní sedu, ty vole, za 50 korun. Za 50 korun budeš bohatá a šťastná do té doby, než umřeš. Tak už můžeš. Hele, čáje.